Zadrhnout podlahu? Ano, klidně. Ruce do štandlíku, teď. Nebo Erwin. Má před sebou tu nejkrásnější budoucnost. Studie agronomii. To je toho. To je toho celý noce koukat skrz rouru na hvězdy, jestli má velký vůz napumpovaný gumy. Háčku, to je přece astronomie. Já říkám agronomie. A já vím, to je to, jak se dívají do těla. Ale ne, to je anatomie. Já říkám agronomie. A agronomie je věda zemědělská. A to on studuje. A aby toho tak nechal. To bychom měli na přes rok o tohle vůbec kratší. A vy jste ten rozkošný panáček, který to auto koupil. Já? Prosím vás, to blábolíte. Ráno nám telefonovali do kanceláře, jestli to auto mají zavést do garáže. A jestli se nemýlím, tak už je tady a že je v mým žlučníku. Proto je tak nadužený. Tak dobrá, ducháčku. Když to tedy víte, tak se vám přiznám. Mám rád to děvče a každé přání, které ji vidím na očích, prostě musím splnit. Ale trápí mě jedna věc. Jakým způsobem bych jí to auto daroval, aby se neurazila? Ty, Klaudo, vy máte starosti. Nemáte nějaký tip? Mám. Řekněte, že jste vyhrál v kroužkách kypsovou kočku a že jste si ho za ní vyměnil, ale než ji ho dáte, tak mě v něm odvezete na svatý pole a necháte mě zahrabat 6 metrů do země a na hrob mi dáte nápis následujícího znění. Ducháč Jan, za auto dám, bim, bam. Ne, ducháčku, když mě pomůžete, tak vám zvýším vaší gáži o 500 korun měsíčně a pošlu vás na 3měsíční placenou dovolenou do hor. No? Doktore, pane doktore, já už vím, slečně to auto dáme. No. Říkejte na všecko ne. Dobrá. Ne, dobrá, ne. Ne, dobrá. Pane ducháčku, pojďte si s námi přiťuknout. Děkuji. Prosím vás, pane doktore, přijal byste nabídku čapsky, jo? Ne. Proč ne? Vy to je úplně lhostejný, když nám dává na místo peněz auto. Už jede. Já to víte. Já vidím brýlich. Pane ducháčku, co jste to říkal o tom autu? Ale totiž to je taková kancelářská věc, jestli by pan doktor dovolil, abych to ještě jednou ventiloval. Ale prosím. Totiž to je taková zajímavá věc. Jakýsi čapský je nám dlužen 2555 korun a nemá jich. A dává nám na místo toho sportovní auto. A pan doktor to nechce přijmout. Ne, jsem advokát a žádný obchodník. Potřebuji peníze a ne zboží. No tak prosím. A on to neudělá a já to mluvím do něj jak do hubený kozy a neudělá to. Co neudělá? Ale mama představí, že jak má ani krásný sportovní vůz za pouhých 2555 korun. A 60 haléř. Ale to je ohromná příležitost. No, neznám slečno a ví to taky. A prosím, a pan doktor to nechce udělat, prosím. Takový krásný vůz má 35 koní. Pane ducháčku, náš dům není místem pro koňské handlíky. To není milostivá paní koňské handlíky, to je hrp. Ale chápe. Ale ona chápe, dovolte. A pan doktor to nepřijme. Milostivá paní, kdybyste ten vůz viděla, co to za krásný vůz, tak jak jste excelence, tak to s váma praští v podlahu.